přeju dobrý poledne a poprosím tam otevření dveří. Hodný kolega se zvedl a taky zavře. Děkuju, vítám vás na dnešní přednášce z úvodu do humanitních věd a studia vzdělanosti. Je to poslední přednáška před vánočními prázdninami. Víte, že v pátek paní děkanka udělala ve své velké děkanské velkomyslnosti děkanské volno. Ona zatím děkanské volno se dělá, protože besídka učitelů je ve čtvrtek a v pátek, aby nemuseli vstávat, jenomže letos je besídka učitelů v pátek, takže to vypadalo, že děkanské volno nebude, ale paní děkanka milostivě rozhodla, že bude i tak. Já jsem při té příležitosti vyhlásil milostivý den, protože nejsou reflexe ani referáty, které by byly aktuální, ty podatelny se otevřou, takže je můžete využít a můžete do nich poslat, co chcete z restů. Jo, to je ta, jak jsem říkal, že přes prázdniny uděláme takovouhle věc. Já se ještě poradím, jestli udělám ještě nějaké další konání, ale vězte, že když má někdo nějakou reflexi, kterou neuplatnil a požádá moji ženu Elišku zdvořilou formou na internetu o to, aby mu protáhla to odevzdání, tak ona to individuálně udělá. Moc to nedělejte, jo, je s tím víc práce než užitku, ale jenom aby někdo třeba z nepředloženosti neskočil pod vlak, že se mu nepodařilo odevzdat reflexy včas a nebo o nás nešířil pomluvy, že jsme kroťasy. Tak, jeden člověk, jehož jméno jsem si říkal včera v noci, že si zapamatuju, protože abych mu odepsal na ten mail, který přišel už, kdy už jsem nad tím počítačem klikal a zbudil mě to, jak on vám takhle pinkne, že vám tam ještě něco přišlo. Je tu ten člověk, co psal o diktátu z papé? Tak chytrý člověk je mužskej Martin Herda, nebo tak nějak se jmenoval. No, já jsem si říkal, že to zapamatuju, ale co já udělám v polospánku, okamžitě ten spánek překryje. Já mu odpovím a může se to ale týkat všech, ta otázka. On si našel diktátus papé na internetu, což jste možná udělali také, a uzavřel z toho dva závěry. Jeden z nich je mylný, druhý z nich je správný, ale nerozeznal ho. Ten první závěr je, že já jsem tady říkal, že ten duch toho textu je, že unicum nomen est papa, že jediné jméno je papež, a já jsem si myslel, že všichni víte, že to znamená, že to jenom papežovo jméno je od Boha. Jenom papežova moc je od Boha. Tohle to znamená. Jo? To znamená, že a to je prvních asi 8 paragrafů toho diktátu papé vždycky začíná tím slovem pouze. Pouze papežovi se líbají nohy. Ano, to znamená, že světským pánům se eventuálně líbají ruce, jo? To je míň než líbat nohy, ale líbat nohy komukoliv ze světských pánů, to je nemístné, to je vyhrazeno jenom papeži, rozumíte? To je to unicum nomen est papa. Tenhle výraz v tom textu vůbec není. Všechny ty výrazy z těch prvních, já nevím, asi 10 míst, jo, tedy je moc císařova od Boha,
Není, protože jenom papežova moc je od Boha. Císař je císařem proto, že ho tím císařem udělal papež. Jo, tohle co to znamená. Jako, jo, takže to, že to tam není a že teda asi je to chyba v tom překladu, to není chyba, v tom textu se tohleto vyjádření, já jsem to měl říct dopředu, ale mě to nenapadlo, jo, prostě vlastně jsem se poučil z toho jeho textu, co má člověk lepší vysvětlit. A ta druhá věc je nedorozumění, které jsem doufám nezavdal. Kolega hledal v diktátu papé vyjádření, že papež je servus servorum. Jo? To tam není samozřejmě, a to jsem doufám neřekl. Jo? Já jsem jenom říkal, že papež je servus servorum. Do dneška je papež servus servorum a jsem hluboce přesvědčen, že dávno před diktátem papé byl papež servus servorum. To znamená, že se každý může odvolat k papeži. Jo? A když ho papež, jo? A papež mu milostivě v tom odvolání vyhoví, tedy buď ho zbaví toho obvinění, dá mu milost, to papež může, anebo mu dobře poradí, jak té milosti může dospět. Poradí mu, aby se smířil s tím lením pánem, proti kterému se zbouřil a který ho odsoudil k smrti. Jo? Víc udělat nemůže. Jo? Ale v případě toho císaře Jindřicha IV. To bylo tak, že papež věděl, že když ho Jindřich IV. Požádá o milost, takže mu může udělit jakékoliv pokání, ale nakonec mu musí vyhovět. Jo? Jako v případě našeho mistra Jana z Husy, jo, je situace, to se myslím i v té souvislosti zmiňoval. Hus byl odsouzen papežem, jo? Protože se nedostavil k tomu obžalovacímu řízení. Ano. A co udělal Hus? On se odvolal ke Kristu. To vypadá jako triumf. Jo? No ale tomu nejvíc poškodilo. Protože co čekal, že jako Kristus udělá? Otevřou se nebesa, Kristus přijde a řekne, pitomci, Hus má ve všem pravdu. No, jo, no. Ale v té smůle měl velký štěstí. Jako koncil se sešel kvůli tomu, aby zrušil trojpapežství. Bylo tehdy trojpapežské schizma. No. Zrušil rozhodnutí všech těch tří papežů a prohlásil sám sebe za neomylného. A já jsem tady teda říkal, že Hus ovšem v té situaci, kdy ho, to byla citace, kdy ho ten příslušný kardinál, který v ten den předsedal, nejsem si teď jistý, který to byl, když mu říkal, Huse, uznej, že my jsme koncil a proto máme dvě oči. Zatímco ty jsi jenom Hus, tak máš jenom jedno oko. Uznej to a uč si, co chceš. Jo, jako šlo o to, že koncil má, protože je koncil, pravdu vůči komukoli jinému. A Hus na to reagoval podobným způsobem, jako vlastně v nepatřičné pravomoci se odvolal proti rozhodnutí papeže ke Kristu, tak říkal, toho nemohu učinit pro odpor svého svědomí. Tenkrát svědomí bylo něco jiného než dneska. Rozumíte, jako tomu ten koncil jako nemohl uznat. Svědomí je něco takového, co nabádá ve středověku člověka, aby podpořil tu duchovní autoritu.
nějaká duchovní autorita prostě musí být, jo. Ale když už to ten kolega tak krásně rozmyslel, tak jsem si říkal, vy to s tím internetem umíte líp než já, a co kdybyste se podívali, od kdy je papež servus servorum? Já to nevím z hlavy a hledal bych to v knihách a bude to pracné, jo? Ale vy to pravděpodobně vygooglíte, já jsem ani neskoušel, protože to bylo včera v pozdní hodině, tak možná je to lehký. Když si tuknete tady, paní kolegyně už prozíravě ťuká do Google servus servorum a ono vám to asi vyhodí rovnou a tím vás připraví o body. Neříkejte jim to, no že vy taky můžete dostat body? Jo, ona tak, a ona je kombinovaná, ne? Ne třeťověková, no. Já usuzuju na to, že jste třeťověková z toho, že chodíte pečlivě na přednášky, zatímco kombinovaní by neměli chodit, měli by být v práci, ale když si to umějí, tak já vím, že už všechny ty rozdíly v podstatě zmizely a proto je v tom trochu guláš, ale zase je to výživnější. Vypadlo něco? Jo? Tak potom nám, když tak řekněte, jak to je. A od kdy to teda je? Papež svatý Gregor I. Gregor I. No to jsem já typoval, tak to je ono. To, jo? To je jenom omyl, že on to hledá pod Gregorem VII, ale to je Gregor I, to je ten, co se rozhodl zachránit západ bez pomoci Byzance. Byl to synovec svatého Benedikta Nursie, jestli si dobře pamatujete. Konec 6. století. 590 nějaký drobný. Jo? Ano. Tak to jsem jenom chtěl poznamenat. Jinak se vrátíme zpátky k tomu našemu autorovi, kterým se teďka zabýváte, také se mě někdo ptal, kde si může přečíst tu Bermanovu knížku Law and Revolution. Tu si může přečíst například v naší tady knihovně, ale může si ji přečíst buď anglicky nebo německy, protože český překlad nikdy nevyšel a už asi nikdy nevyjde. Jo? Jo, není pravděpodobný, že by se do toho někdo pustil, protože obdivovatelé té knihy jsou už starý a jako nikdo už je nepřiměje k tomu, aby tlustou knihu překládali do češtiny. Navíc ona, ta kniha, jako taky už z dnešního hlediska není to pravý ořechový, protože když ve vědeckých kruzích převládá přesvědčení, nečtěte knihy starší 3 nebo 5 let, jo, tak to je potom blbě. No. Není to důvod, jakože by ctitelé této knihy anglického nebo amerického autora plagovali a studenti je museli z toho skutku usvědčit, jak jste všichni na internetu se znali. Ale tedy papežská revoluce je první revoluce z těch 6 revolucí, které poznamenaly 2. tisíciletí našeho letopočtu v evropských a amerických dějinách. Já bych skoro chtěl říci, že budeme-li mít trochu štěstí, tak žádná revoluce už nebude. Říkal jsem, že já jsem chtěl dokonce vymluvit českému veřejnému mínění, aby se nerozjížděli do toho tlaku, že ta sametová revoluce byla revolucí.
v tom Bermanově pojetí všechny revoluce a první revolucionář tohoto typu je papež Hildebrand, který se stal Gregorem VII., přistoupili k tomu, že revoluce je to, co obnoví počáteční pozitivní stav, který byl v průběhu nějakého vývoje frapantním způsobem porušen. Jo? Revolucio, jo? To je to, jako návrat k původnímu. Jo? V tomhle případě se papež pokouší vrátit křesťanství do té původní podoby, kdy jako žádný křesťanský panovník ještě nebyl panovník. Jo? Protože císař v té době byl pohan. Ano, jo? Papež byl tedy jediný, kdo byl pověřen nějakým autoritativním úřadem, ano, a když se pak rozhodl Konstantin, že umožní křesťanství legální existenci a posledně z něj udělal státní náboženství, tak tím de facto přiznal, že tu autoritu tohle udělal, měl od koho? Od papeže. Je, to je silvestrovská legenda, to jsme si tu možná neříkali. Říkali, jo? No, té Konstantinově, tam je ta legenda o tom, jak se mu zjevil nápis v tomto znamení zvítězích, a byly to řecká písmena chi a ro, tedy značka Christos, a on to nechal před bitvou proti Maxenciovi namalovat na štíty svých vojáků a namaloval si to na přilbu a v tomto znamení zvítězil. Silvestrovská legenda je pozdější a je součástí té papežské té plagiace, teda toho falza, jo? Kdy bylo potřeba vyložit, jak se vzala ta moc. To je hrozně důležité. Jo? V moci se vždycky staráme o to, kdo tu moc ustavil. Tak abyste tomu rozuměli, pan prezident Zeman se cítí být viceprezidentem, než byli jeho předchůdcové, protože byl zvolen lidem. Ano. A lid v té autoritě nahradil koho? Ne, to jenom tady v naší politice nahradil parlament. Parlament je zvolen lidem, takže to, že ho zvolili ty parlamentáři, byla lidová volba. Ale předtím, než byli nejvyšší úředníci ustanoveni lidem, tak byli ustanoveni kým? No ne církví, používáte, byli ustanoveni z boží milosti. Franz Josef vládl z boží milosti. Jo? Všichni panovníci byli z boží milosti. Jo? Tam je otázka, jestli mezi tou papežovou milostí ta revoluce spočívala v tom, že Gregor předpokládal, že ten původní stav byl, že jediný papež, Petr, ten první papež, to měl přímo od Boha, totiž od Krista. A zasloužil si to. No, správně tedy, paní kolegyně, komihá hlavinkou. Ano, on si to vůbec nezasloužil, jo? Protože Ježíše nejvíce vytahoval, jak při něm bude stát, dokonce úsek ucho tomu vojákovi, jo? Asi to s tím mečem
moc neuměl, jo, ale měl kliku, že mu usek jenom ucho, to se považovalo za drobný úraz, takže ho snad kvůli tomu ani nepronásledovali, ale dneska by to bylo ublížení na zdraví jako hrom, ale a pak ho třikrát zapřel, protože on ho zapřel třikrát, protože mu to předtím Ježíš jako řekl, že teď šetři silama, zkohej si to na tehdy, až to budeš potřebovat. Ale právě tím, že už si jako ty tři pokusy dostat se z té konfrontační situace odbyl, jo, tak ty seš Petrus, skála, na které postavím svou církev. No a teď, jak pokračuje ta legenda? Ta legenda pokračuje Quo Vadis. To je slavný román od Henricha Senkeviče, v kterém císař Nero likviduje křesťany v Římě, hází je lvům a papež se zachrání a utíká se svým nejbližším doprovodem na jih a potká se s Kristem, tedy už na nebe vzatým, a vidí ho, ostatní nevidějí nic a říká mu Quo Vadis, Domine, kam kráčíš, pane? A on mu říká, no kam kráčím? Do Říma, aby mě tam podruhé ukřižovali, když ty, můj pastýř, si tam ty ovce nechal. Petr zalomí rukama, po čtvrtý jsem to zvoral, vrátí se zpátky a nalezne v Římě mučednickou smrt. Jo? No a jo, tohle je ta stavba, na které jako stojí ta autorita. A ta stojí teďka proti té světské moci. Už císař Konstantin nerozuměl tomu, jak je to stanoveno. S tím Silvestrem je to tak, že ta legenda je pozdní, Konstantin po svém legalizování křesťanství už vážně onemocněl, což vlastně znamenalo, že to rozhodnutí, že ty křesťany přestal pronásledovat, bylo špatné a ti bozi, které tím připravil o část věřících, tedy ti řečtí a římští bohové, ty se na něj naštvali a seslali na něj smrtelnou chorobu. Už umíral, ale Silvestr ho navštívil, požehnal mu, císař se oklepal a byl zase zdravý. A tím pádem, legitimoval toho Silvestra jako nejvyšší autoritu církvy římské, i když celá scéna se odehrála kde? No v Konstantinopoli, samozřejmě, jo, a Silvestr nebyl konstantinopolský patriarcha. Jo, ale konstantinopolský patriarcha v tom falzu neuzdravil zázračně Konstantina. Jo? Jestli Konstantin byl opravdu nemocný, jo, a opravdu ho, jo, jestli to všechno stalo, no to zjistěte ve záznamu zdravotní pojišťovny Římské říše z 4. století našeho letopočtu. Jo, jako, já to nevím a nikdo to neví, jo, protože ta legenda byla zpracována v době, kdy ten spor začal být vlastně velmi vážný. Já jsem tady jenom letmo zmínil, že ten první papež, který se vydatným způsobem postavil světské moci, to byl papež Mikuláš I. na konci 9. století, který využil toho, že než se upevnila moc Otonské dynastie, která
pak celé 10. století vládla v Římské říši, tak se vymanil z toho vlivu císaře a věnoval se oběma těm římským ještě společně a dosáhl velké nezávislosti, dokonce jakési papežské rozhodující autority v tom, že když je spor mezi císařem na východě a císařem na západě, tak ten, kdo je kompetentní ho řešit, je papež. Jo? Ale po otonské dynastii přišla sálská dynastie a ty poměry mocenské se změnily. Jo? Tohle se nám obtížně chápe, protože nemáme potřebnou historickou průpravu, abychom tomu rozuměli. Jo? Já musím v té záležitosti střihat a to se někdy neobejde bez určitých nedorozumění. Ano, tedy papežská revoluce způsobila, že církev má od té doby hlavní rysy moderního státu. Berman chce říci, že první moderní stát v Evropě je který stát? Já jsem to teďka řekl, nebojte se. Římská církev, jo? To je velmi zvláštní stát, protože on má sice jako kolem Říma jako nějaký území, který podléhá přímo papežovi. Dneska je to území, jak velký? No, není ani kolem Říma, ale je to pár baráků v Římě. Jo? Ale Vatikán je pořád stát. Jo? V Itálii máme dva velvyslance. Nikdy to není jeden. Jeden je vyslanec u italské vlády a druhý je vyslanec ve Vatikánu. Jo? A tedy církev má hlavní rysy moderního státu. Co to jsou ty hlavní rysy moderního státu? Je to nezávislá, hierarchizovaná, veřejná moc. Zákonodárství, správní hierarchie, soudy, daně, matriky. Křest se stává aktem občanství. Jo? Kdo nebyl římské říši, římské církvi pokřtěn, nemůže být občanem. No? A to je docela vážná věc. V důsledku toho došlo ve velmi krátké době k neuvěřitelnému rozmachu a změnám v celém evropském uspořádání. Pamatujte si, že velikonoční zpověď v církvi byla založena v důsledku papežské revoluce, ale až po vyřešení všech kompetentních sporů v roce 1215 a přijímání ve stejnou dobu. Co to je přijímání? To je liturgický obřad, který opakuje to, co Ježíš Kristus svým žákům uložil, aby to činili na jeho památku. Jo? To znamená, že vzal chléb, lámal jej a dával každému kousek toho chleba a říkal jim, toto je mé tělo, jo? Které se za vás vydává. Nalíval vína a říkal, toto je má krev, která se vylévá na odpuštění vašich vin. Necituju to úplně přesně, nejenom protože to neumím, ale protože nejsem kompetentní, abych tahle slova vůbec opakoval. Jo? Ale to je nejdůležitější svazek, to je ta hostina páně, jo? Kterou podstupují věřící a tím rekonstituují to církevní společenství, obnovují posvátné tělo
církve. Vy si myslíte, že nejste údy tohoto posvátného těla. Že jo? Neboť nejste katolíci. Jo? No jo. Jenomže, milánkové, vy jste všichni přísáhli jako bakalářsky, jo? A v té přísaze se mimo jiné předpokládá, že jste všichni klerici. Nižšího svěcení, jo? To znamená, není na vás uložen ten slib čistoty, který mimochodem celibát a simonie, to jsou dva rysy papežské revoluce. Co to je simonie? To je důležité. Každá, je tu nějaká Simona, abych neurazil. No, Simona není moc jméno. Simonie je kšeftování s duchovními úřady. Jo? Když si někdo, protože měl prachy, umanul, že by se chtěl stát biskupem nebo kardinálem, nebo že by to aspoň vzal pro syna, jo? No tak za určitý peníz se této hodnosti zmocnil. To je jako dneska si můžete koupit univerzitní titul. Několikrát do roka mi chodí z Ameriky, že za pouhých $3000 nebo ještě za míň si můžu vybrat ze spodem vypsaného souboru oboru hodnost, kterou chci být vzhledem ke své naprosté proslulosti jako vybaven. A když pošlu ty peníze, tak oni mi obratem pošlou ten diplom. No ne, jsem blbej, abych to udělal. Ne, že by snad ten diplom nebyl platný, jo? A jo? Ale přece nejsem tak blbý, abych si nemyslel, že tím diplomem dostanu, jo, tu moudrost do sebe. Ale simonie je to, že kšeftujete s církevními obřady a v době, kdy papežská revoluce probíhala, to byl jeden z nejhroznějších hříchů. A to bylo proč? Protože se neaplikoval důsledně celibát. To znamená, že církevní kněží, biskupové, nebyli vždycky neženatí, měli děti, které nebyly levobočky, a chtěli z těch biskupů udělat své dědice. Základní princip duchovního úřadu je v tom, že tento úřad není dědičný. Aby nemohl být dědičný, tak se musí celibát udělat natvrdo. No, to udělal revolucionář Hildebrand. Jo? Neboť vycházel z představy, že Ježíšovi učedníci museli opustit, pokud měli své rodiny, a následovat jej. Jo? Jako, to je strašně důležitá záležitost. Celibát je proto, že ten, kdo na sebe veme tento soubor slibů, se bude celé věnovat tomu duchovnímu úřadu. A nezbude mu čas ani roupy na to, aby se staral o svou rodinu. Jo, to, jak zpívá ta slavná skupina, jak ona se to jmenuje, Banana Split. Církev, církev, falešná tvář, nenechaj tě šukat, když nejdeš pro oltář, před oltář. Tomáš Halík, ten to ví, ale důvěřuje Bohovi. Jo, neznáte? Takový pokleslej rap, ale vystihuje to, co si lidi myslej. Nejde o ten sexuální akt v první míře, ale jde o to, aby ten vyvolený
ten, kdo má povolání, nebyl rozptylován. Za první republiky, dokud do toho nevstoupila Františka Plamínová, víte, kdo to byla Františka Plamínová? No to je ta, která vybojovala, to byla feministka, posléze umučená, feministka, která prosadila, že se učitelky za první republiky můžou vdávat. Do té doby byly všechny učitelky slečny. Ještě já, protože jsem poválečné dítě, tak starší učitelky, které mě učily, byly slečny neprovdané. Jo? Ale jo, já nehodnotím, jestli to bylo tak dobře, ale ten základní záměr té věci byl, že učitelství je povolání, ne zaměstnání. Jo? To znamená, učitelka je ve škole kvůli těm dětem. Ne, děti jsou v té škole, aby učitelka mohla dostávat plat. Jo? To je, když je to zaměstnání. Jo? Potřebujeme hlídačku k dětem, tak jí budeme říkat učitelka. Ale jo, tady se předpokládalo, že to je opravdu full time job a že ona nebude mít na ty svý děti čas a buď bude zanedbávat ty svý děti, nebo je bude protěžovat na úkor těch ostatních, a to je špatně. To je stejný, je to s tím duchovním povoláním. Já jsem to tady vysvětloval, ten rozdíl mezi povoláním a zaměstnáním. Ano, zaměstnání je taková moderní forma velmi liberálního otroctví. Jo, jako, jsou výslovně vyjmenovaná práva otroků, co jako to v antice bylo taky. Jo? Jako bezdůvodně pán nemohl svého otroka zabít nebo zmrzačit. Jo? No ale když zmrzačil nebo zabil, říkal, on se na mě šklebil, tak jsem mu jednou ubalil, tak dostal nějakou malou pokutu a neměl se šklebit. Jo? Ale dobře, takže starší státy, než je ten papežský stát, a církev byla zvláštní stát moderní, který měl imperiální aspiraci. On sahal nejenom tam, kam sahalo to dominium papežské kolem Říma, ale sahal jako všude tam, kde je křesťanství, a papežova zbraň nebyly tanky nebo obrněné rytířské družiny či husitské vozy. Zbraň papeže byla exkomunikace. O jo, jako tlak na to, protože lid byl ochoten povstat proti panovníkovi, když byl panovník v kladbě, a pokud tak učinil, tak ten lid byl v právu. To neznamená, že to s ním vždycky dobře dopadlo, ale ono ani dneska ten, kdo je v právu, se ne vždycky toho práva dovolá. Jo, to je pak jako rozhodovalo to, že lid byl sice z hlediska papežského v právu, ale to, že než papežské právo se prosadilo, tak panovník už nad nimi vykonal svůj soud a polovinu z nich popravil, to je jiná pohádka. Jo? Tak. Teprve po papežské revoluci ztratilo císařství a veškerá světská moc svůj náboženský charakter. Jakoby došlo k takové malé změně, že teď už panovníci, kteří si to mysleli, si nemohli nadále myslet, že jsou panovníky moci boží, z vůle boží, ale byli panovníky z vůle papeže. Aha. Papež jim požehnal, to, že papež jim ve jménu Boha požehnal,
to je něco jiného, než když měli to požehnání přímo od Hospodina. Ano, rozumíme tomu rozdílu. Papežství se tedy po papežské revoluci, přestože ten boj papež v osobě Hildebrandově prohrál, jo, přesto se papežství, se císařství stalo laickým a sekulárním. Došlo k oddělení církve a státu. A dědictví papežské revoluce je tohle napětí mezi duchovní a světskou sférou. To je ta evropská diarchie, to je to specifické, co máme na rozdíl od všech ostatních společností. Máme to přítomní občané Ruské federace, prominou, na rozdíl od toho ruského pravoslaví. Jo? V ruském pravoslaví je tenhle rozpor vyřešen tím, že cezaropapismus je tam tradičně a nikoho ani nenapadne o tom, na čí straně je nejenom moc, ale i pravda. Tedy ta diarchie je od papežské revoluce instituční, ano. Od té doby platí to, co jsem tady říkal, že v Evropě se žádný panovník legitimně, a tam je důležitý to slovo legitimně, víte, jaký je rozdíl mezi legitimitou a legalitou? To byste se měli dovědět v úvodu do společenských věd. A doufám, že jste se to dověděli. Já do toho nechci vstupovat, ale to je stejný rozdíl, jako je diarchii mezi světskou mocí a církevní. Od papežské revoluce je světská moc na co? Aby dělala pořádek mečem. Jo, jako prostě, aby zajistila, aby ty, co jsou hajzlové a škoděj, lupiči, lapkové, zloději, verbež, jo, aby byla náležitě potrestána. Jo. Má se to udělat nějakým způsobem podle práva, ale oni jsou na tuhle tu špinavou prácu. A to proto, aby se s tou špinavou prací nemuseli špinit ty duchovní lidi, kteří se mají starat o jiný záležitosti. Toto je ta dělba. Jo. Legitimita je na rozdíl od legality. Legalita je to, jak zní zákon. Jo? No jo, ale zákon může být nespravedlivý. Jo. A to je otázka legitimity. Legitimita je otázka toho, jestli to, co je legální, je spravedlivé. A když zjistíme jako Evropané, že legální zákon je nespravedlivý, co musíme udělat? Prosím? Musíme ho změnit. No, to je dobře, ano, změnit, ale to je těžké. Jo? Kdybychom chtěli být opravdu tvrdí, tak ho nejlepší způsob, jak ho změnit, je Satyagraha. Víte, co to je? Tak ho podívu do Evropy, přines jeden Ind, žijící v jižní Africe. Ještě furt nemáte jasno? Jmenoval se Mahatma Gandhi. Jo? 30. léta minulého století. On bojoval za práva Indů v tehdy anglické kolonii Jižní Africe a bojoval tak, že jeho stoupenci porušovali segregační britské zákony a zároveň se v masovém měřítku
hlásili o to, aby byli potrestáni. Takže je zavírali do lágru. Ale protože těch bojovníků byly desítky tisíc, tak byly lágry velmi brzy přeplněné. Je pravda, že tam také někteří z těch bojovníků, a nebylo jich málo, umřeli. Jo? Ale pořád jich přibývalo. A nakonec to dopadlo jak? Ty segregační zákony byly zrušeny. To je velké vítězství. Jo? Gandhi dokonce, to je otec osvobození Indie z koloniálního útlaku. Jo? A obrovská duchovní autorita, neznám skoro podobný příklad, ale v té přednášce, co mám v úterý, jsem říkal, když se v roce 1948 podařilo Gandhimu splnit jako stachičkému muži životní sen a Indie se stala nezávislou, okamžitě, kdy vstoupila nezávislost v platnost a Angličani vyklidili mocenské pozice a s jistým uspokojením pozorovali, že nenávidějící se muslimové a hinduisté se začali v masovém měřítku vraždit. Hrozný vraždění vypuklo. A Gandhi uplatnil jenom svoji duchovní autoritu. Jak? Vyhlásil hladovku až do konce. Jo? A byl starý, takhle se klepal. Jo. Hladovek měl předtím, on to měl trénink, jo, to je pravda. Ale jako, a teď se najednou celá Indie začala třást o to, jestli Gandhi dřív umře, anebo dřív ho přesvědčí, že už přestali vraždit. Jak to dopadlo? Přestali vraždit. Přestali, to nedopadlo tak, jak ukazuje tady paní kolegyně. Ne, oni přestali vraždit. Jo? Gandhi už jel teda na krajičku, ale udělal mši, je špatný slovo, hinduistický obřad, v kterém děkoval za to smíření a při průběhu toho obřadu ho fanatický muslim zabil. Ať to není konec té věci. Toho vítězství už bylo dosaženo. Do dneška to není srovnaný. Jo? Jako ty poměry jsou tam těžký, ale tohle je ono. Jo? Takže striktně vzato v tom sporu, proto jsem se nechtěl tady do té věci pouštět, protože já vám to vykládám úplně nevědecky, ale člověk, který vidí, že zákon, který je nespravedlivý, jo, protože nemá legitimitu, tak ten zákon musí porušit. A to nestačí. Musí se jít zároveň udat a vynutit si své potrestání. To je ta sokratovská myšlenka, že Sokrates se pokoušel přemluvit ty zákony aténské, ale nepovedlo se mu to a proto musí být potrestán, jo, a vypije bolehlav a umře. Zákon nás ovšem nesmí nutit k tomu, abychom se stali mučedníky. To v žádném evropském světě. Proto je to diarchie. Jo? Takže zákon nemůže od nikoho chtít, aby se stal mučedníkem. To znamená to, že by člověk, který legitimně vidí, že nějaký zákon je špatný, ho měl porušit a s těmi důsledky, které jsme si řekli, není na nikom vyžadováno. Ano? V islámu
to takhle není. Jo, jako ten mudžahidovský princip, ten je žádoucí a vlastně má jakoby morální podporu. Je tam tlak na toho člověka, aby to udělal. U nás ten tlak tady není. Dokonce spíš by tady působil jakýsi protitlak. Jo? Jako když se někteří radikálové v 68. roce pokoušeli zastavit probíhající normalizaci tím, že páchali sebevraždu upálením, jo? Tak se společenská elita snažila zastavit tuhle vlnu tím, že slibovala za celý národ, že od těch principů neupustíme, jenom s tím nepřestaňte. Jo? Jako Jan Palach je podle mě jako významnější postava v té záležitosti než Jan Zajíc je významnější postava než Palach. Protože on v téhle situaci se rozhodl tento hlas neposlechnout, jo? Ale jako ten, to, co on udělal, to už ta moc zdusila, takže se o tom vlastně skoro nikdo nedověděl. Tak jako se skoro nikdo nedověděl, protože se nechtěl dovědět, že jsme se všichni na ty sliby, aby s tím ty Palachové a Zajícové přestali, že jsme se na to všichni vykašlali ve větší či menší míře a spokojeně jsme dalších 20 let žili pod tou nelegitimní normalizační mocí. Jo? Ale to napětí tady pořád bylo. Jo? Jako, nemyslete si, že jsem si tehdy v tom raném 69. roce nemyslel, že bych měl udělat to samý. Měl, ale než jsem se k něčemu takovému odhodlal, tak bylo jasný, že když to udělám, tak to nebude vůbec k ničemu. Těch, kteří pokračovali, bylo několik, jo. Ti buddhističtí mniši, kteří se v odporu proti válce ve Vietnamu upalovali jako vlastně řetězovitě. Jsou dneska zapomenuté stránky dějin, ale to jsou skutečnosti. Jo? Těch bylo velká řada, ale také to nepomohlo. Jo? Jako, proto tam musí být ten důraz na to, že to jo, člověk nemá povinnost být mučedníkem, ale měl by vědět, že tím porušuje svoji mravní identitu, morální identitu, myslím. Aspoň v určitých situacích. Chcete-li se o téhle věci dovědět něco podstatného od řádově většího autora, než jsem já, tak si přes vánoční svátky přečtěte Spodatelný UKC, tam je geniální knížka německého, velkého německého filozofa Karla Jasperse, která se jmenuje Otázka viny, německy Schuldfrage. A tam Jaspers po ukončení druhé světové války, on odešel z nacistického Německa jako přesvědčený antinacista, ale odešel z Německa až po roce 45, zhnucen tím, jak se Němci postavili k otázce vypořádání se s nacismem, uchýlil se do Švýcarska a tam napsal Schuldfrage o tom, jak posuzovat vinu Němců za nacismus.
stanovil 5 typů viny. Všechny ty věci jsou velmi aktuální a každý by je měl znát. Je za to maximálně 15 bodů, který se vám budou počítat tam, kde potřebujete. Jo? Jako ta knížka je tam oskenovaná, je to tenoučky. Vyšlo to v edici Váhy za hlubokého bolševismu. Jo? Jo, to... Ano, tak... takže ten moderní církevní stát znamená decentralizaci místo decentralizovaného lokálního právního uspořádání, centralizovaný koherentní právní systém, který posléze po církevním státu napodobily i světské státy. Bezprostředním důsledkem papežské revoluce je reforma světa. Pamatujte si, že tento nový svět, který z papežské revoluce vyrostl, je gotika. Jo? Gotika je od gotů a je to to, co bylo v původním chápání na sever od Alp. Jo? Katedrály. Jako, kdo nebyl alespoň v několika katedrálách a nezažil atmosféru těch katedrál, nikdy se nedoví nic o tom, co byl středověký svět, a těch katedrál u nás nemusíte kvůli tomu jezdit do Francie, i když některé francouzské katedrály jsou unikátní. Jako jeden z mých synů rozuřil mě a moji ženu, jeho matku, k nepříčetnosti, když byl na půlročním, ne, na byl půl roku semestr, byl ve Francii a jako matka se starala o to, co všechno z té Francii nezapomněl vidět. Nebyl v Paříži, byl v Poitiers, to je sice velmi důležité, staré, nádherné gotické město, a jako, ale od Paříže je to kus, a on se pohyboval těmi TGV po Francii. A on mu říká, no a to jsi nebyl v Chartres. Jako, to je, jako, no tak ne úplně za rohem, ale nějaké 130, 150 kilometrů. A on říkal, já jsem Charter viděl, jo, a matka mu říkala, jo, no tak vidíš, a ty tam byla, a co, no já jsem ho viděl z vlaku, co, teževe, tak to jsme opravdu, jsme ho měli, skoro jsme ho insultovali, se myslím říká, ale no, každý jsme nějaký. Ale tedy gotika, katedrály, právní korpusy, to je ten svět. Pamatujte si, že takový mužové, jako byl Yves Chartres, nenáhodou byl Chartres v 11. století, jo? Digesta, scholastická metoda, univerzity, pamatujte si toto všechno, křížové výpravy taky na druhé straně. Toto všechno je důsledek papežské revoluce. Nejstarší univerzita v Bologni byla ještě Societas studenti, kteří si každý rok najímali své učitele, platili učitelům honorář po každé přednášce a volili mezi sebou studentského udavače. To je jako něco takového, jako ty nahrávači tady. Studentští udavači se přeměnili ve studentské nahrávače, protože ten studentský udavač měl povinnost chodit na všechny přednášky a informovat po tehdejším internetu a Facebooku 11. století studenty o tom, že ten a ten profesor má ty přednášky kvalitní, zatímco tenhle a tenhle ten švindlujou a říkají věcem lidi, kteří si můžou přečíst v knížkách a
že by se s ním ta smlouva neměla podepsat. Takhle vypadala ta první univerzita. Ne, že by to takhle mohlo dlouho vydržet. Jo, jako to, ten zápal vydržel studentům jenom na jednu, dvě studentské generace, nějakých 10, 15 let, protože pak už přestali dojíždět na tu univerzitu proto, aby se naučili tu novou právní vědu. To je první evropská věda, je právní věda, která se vyvinula v důsledku papežské revoluce, kde došlo k sekularizaci neboli zesvětštění teologie. Jo? Právní věda je přenesení těch velkých myšlenek teologických, o kterých jsme mluvili skoro celý semestr, do sekulárního prostředí. A jako to se tehdy udělalo velmi důkladně a jako a odrazem této věci jsou univerzity. Univerzity jsou učiliště, kde se bylo možné naučit ty nové obory, které se od jiných zaměstnání budou lišit tím, že budou mít statut povolání. Všechna ta povolání byla duchovní. A to byly tedy vedle kněží, kteří byli kleriky již předtím, teď se duchovními stali také právníci a měli své povolání. Po nich se právníky stali také lékaři a po nich se stali také artisté. Nemyslím cirkusáci, jo, ale artisté to byli ti, kteří studovali na fakultě artistické. Jejím dědicem na Karlově univerzitě je naše fakulta, ačkoliv v zakládajících listinách to má fakulta filozofická, jo? Jenomže artistická fakulta ta je založena na tom, na těch septem artes liberales, která zakládají učitelské povolání. Neboť septem artes liberales nevedou k žádné živnosti. Ano, jima se nemůžete, nebo neměli byste se živit, jo? To děláte proto, abyste v plném smyslu dospěli. Ono je to tak, že ti lékaři a ti juristé také měli v tom univerzitním povolání za úkol původně, to dlouho nevydrželo, původně to mělo být tak, že za to nebudou brát prachy. Jo? No jo, ale to je právě to, kdo bude to povolání, kdo to bude platit. Jo? K tomu sloužila v církvi instituce, která se jmenuje prebendy. Jo? Prebendy jsou jaksi platy, částky, které jsou donátory, bohatými lidmi, věnovány na plat nebo na úživu člověka, který se tou prebendou zabývá a je z ní živ. Dobrá fara všechno spraví, vezmeš si díven, znáte, nástrahuje pod Petřínem, klášter stojí a tam jako v kleci ptáček zpívá mladý, pláče mladý strahováček pro dívenku svoji. Neplač, neplač strahováčku, zanech nášku, dobrá fara všechno spraví, vezmeš si dívenku svoji k sobě za kuchařku. Jo, no, jako, to je velmi stará píseň a jako každé povolání má tendenci zvrtnout se v prebendu.
Jo? Konec konců povolání univerzitního učitele je také prebenda, jo? Protože mě za to platěj. Jo? A jako je důležité říkat to tak, jak to říká profesor Sokol. Sokol říká, že nás platí královsky za to, no totiž oni nás platí za to, že děláme, co chceme. Jo? Nikdo nám neříká, co máme dělat nebo co nemáme dělat. Můžeme si dělat úplně, co chceme. To je ta univerzitní svoboda, jo? A jo, to, že to, že jsou i prebendy, které jsou podstatně lépe placený než učitelské povolání, no to je sice pravda, ale zase ve všech těch vašich zaměstnáních, které jsou lépe placený, že byste tam mohli dělat, co úplně chcete, a nikdo by vám to neměl za zlý, o tom bych dost pochyboval, jo? No, ale jo, jednou na takové, já jsem kdysi dělával takové nedělní školy mimo Prahu, kam jezdili jenom, vlastně téměř jenom kombinovaní studenti, nejezdilo jich tam mnoho a vždy tam jsme jedli, byli jsme tam několik dní na takovém soustředění, bylo docela pěkný, já jsem dělal hrozně rád. A při jedné takové příležitosti při sklence vína padla otázka na platy. Aha, jako, a oni se tam jako u toho stolu tak dohadují, kolik kdo bere. Já ty částky, oni jsou archaické a dneska už to není tak křiklavé, jako to bylo tenkrát. Ale když už to tak jako probrali a zjistili, že vlastně nikdo na tom není tak úplně dobře, tak se zeptali, kolik beru já, jo. A když jsem jim řekl, kolik beru, tak okamžitě vypukla akce, že se složej. Jo, navíc jsem říkal, že za to, že tady máme tu nedělní školu, za to, že mě nedávají nic, že to dělám, protože si myslím, že to tak je správně. Ale jo, skoro měli tendenci se na mě složit, protože ten, co měl z nich nejmenší plat, měl dvakrát tolik, co já, a někteří měli čtyřikrát tolik, co já. Ale to neříkám proto, abyste vybírali, já mám peněz víc, než potřebuju, ale důležitý je to rozlišení mezi zaměstnáním a povoláním, a k povolání platí to povědomí, že máte prebendu. Že to je prebenda, která je nějakým způsobem zakotvená, stanovená, a člověk má být rád, že bere to, co bere, a ne furt, jako teda třeba byla párkrát taková tendence vyburcovat lidi, aby stávkovali na univerzitě. Jo? Já jsem byl vždycky stávkokas, protože jako krucinál fagot za to, že to můžeme dělat, za to bychom měli platit. Jo? Ne, aby jsme nedělali to, co chceme dělat, protože nám za to dávají málo. No, tedy učitelé v té první formě univerzity nebyli členy té univerzity, protože každý tehdy vznikl na té Boloňské univerzitě vznikl takový obřad, který dneska už na univerzitě nemáme. Studenti se rozdělili na národy. Jo? Později se členy těch národů stávali také učitelé a profesoři. Národy byly na Boloňské univerzitě proto, že na té univerzitě se scházeli lidé z celé Evropy, kteří se přišli vyškolit v té nové vědě právní, a někteří tam nechali u města Boloni, u různých živnostníků a obchodníků, nechali dluhy. A ti obchodníci vymáhali
ty dluhy? No na univerzitě. A město se postavilo za ty obchodníky a univerzita musela ty dluhy platit. A tak vymysleli Institut národů, vůbec to slovo národ, který udělalo v Evropě kariéru, jo, to jsou původně ty národy na univerzitě. Každý, kdo na univerzitu přišel, měl na vybranou přihlásit se k některému národu, které na té univerzitě existovaly. Každá univerzita měla jiné národy. Jo, protože ty národy byly obvykle, nejčastější bylo uspořádání čtyři národy. Jo. Vybral se typický národ v severním směru od toho místa, západním, východním a jižním, a k těm se mohli ty ostatní přihlásit. Když někdo nebyl z žádného těch čtyř národů, tak se rozhodl, do kterého chce být zapsán. A když si nevybral, no, tak nebyl zapsán na univerzitě. No. Mohl tam být, ale nemohl tam dostat žádný titul. Jo? Jo? A, takže si každý vybral. No, na některých univerzitách to bylo jinak. Nebyly čtyři národy. Na Karlově univerzitě byly od jak živa až do konce čtyři. A víte, že to jako vyvolalo hroznou při, která skončila vlastně zkázou Karlovy univerzity. To bych na této alma mater ani neměl říct. Donedávna se tady říkalo, že to bylo takový jako vlastně důležitý opatření, jimž se ta univerzita vyšvihla. Co to bylo? Prosím? Ne, ne, ne. Dekret. Kutnářský. No. Dekret, a ne, to se studenty, ne, to se studenty moc, ne, moc nesouviselo. To souviselo především s učiteli. No, na univerzitě byly čtyři národy. Jo? Ty čtyři národy měly každý jeden hlas. Univerzita vydávala dobrozdaň. To je pařížský model univerzity, ne boloňský. Jo? Každá národ měl jeden hlas. Hlasovalo se. Nejdřív hlasovali profesoři a magistři, když nebylo dosaženo rozhodné většiny, hlasovali i bakaláři, a když nebylo ani pak dosaženo rozhodné většiny, hlasovali i studenti. Karlova univerzita je proslulá tím, že jako první imatrikulovala už studenty. Všechny ostatní staré univerzity imatrikulovaly až bakaláře. Jo? Na Karlově univerzitě to jste ještě zažili. Jste byli imatrikulováni a tou imatrikulací jste podstoupili univerzitní křest a stali se jakýmisi pseudokleriky. To vám zatajili, oni donedávna vám to říkali dokonce latinsky, abyste to neslyšeli, abyste si to ještě bude, dneska za studenty dostává univerzita peníze. Za Husovy doby a Husovým velkým přičiněním došlo ke sporu mezi Wyclefským učením, Wyclefským kacířstvím posléze a katolickým učením. Pro úplný zjednodušení Wyclef byl přesvědčen, že nepořádky, zlořády v církvi má odstranit světská moc. Ano? Co to ten Wyclef chtěl z hlediska teorie, kterou se tu zabýváme? Komu to dojde? Jak se to jmenuje? Jak se to jmenuje? Když světská moc napraví zlořády v církvi, co to bude za institut? Kdo to říkal? Tři body. Jo, prostě. Vilém Hinku Jarmilo. Jo. To je. Karel Hynek Mácha, ano. No, Vilém to uměl. To je cezaropapismus. Naštěstí mu to neprošlo.
jo, ale Wycliffe umřel 1390, jo. Karcířem se stal až po smrti, to měl štěstí. Ale jeho učení na Karlově univerzitě získalo velmi mnoho stoupenců, protože Češi jezdili v době Karla IV. S oblibou studovat do Anglie. Jo? A když studovali v Anglii, tak tam studovali jako příslušníci jakého národa? Tam žádný německý národ nebyl. Nikdy nebyly žádný německý národy, protože německý národ to je vymysl 18. 19. století. No, v Anglii studovali logicky jako... No, byli jsme na západ od Anglie, taková nejbližší velká země byla... No, Francie, ne? Francie. Jo? Tak tam studovali Češi jako Francouzi. A ve Francii studovali Češi, nerecipročně, ale nerecipročně, jako Angličani. Jo? Jako, proto, že v té době zuchyla stoletá válka mezi Anglií a Francií, a tedy Angličani z pochopitelných důvodů se do Paříže nehrnuli a Francouzi se nehrnuli do Anglie. A tudíž v tom národě bylo málo lidí a rádi tam vzali nějakého přivandrovalce odkud si z Čech, což stejně nikdo ani pořádně nevěděl možná, kde leží. Ale ty národy byly vybudovány, to jsem zapomněl říct, proto, aby ručili za dluhy, které jejich příslušníci udělali v průběhu svých univerzitních studií. Jo? Jako, aby to nemusela platit celá univerzita. A pak se autorita univerzity se skládala v tom hlasování. Univerzity měly ve středověku obrovskou roli, protože měly vysokou autoritu v tom, že když vznikla nějaká vážná otázka, tak se zeptali panovníků, co si myslej, univerzit, co si myslej, jo? A papež se vyjadřoval až na základě těchto těch doporučení. A protože ty národy byly většinou čtyři, tak bylo možné, že univerzita odmítla dobrozdání dát, bylo to 2-2, jo? Nebo dala takzvané slabé, 3-1, jo? Nebo dala plné, 4-0, anebo nedala žádné, vydala záporné usnesení, jo? No, a teď teda na Kražské univerzitě v průběhu 90. let se vytvořila situace, že wycliffismus už byl podezřelý z kacířství, dokonce posléze odsouzený, ale český národ, který byl sdružen zejména na artistické fakultě, držel wycliffismus jako pravověrné učení. Ty tři zbývající fakulty, na které převládali učitelé, jejichž mateřský jazyk, kterým nemluvili většinou, byla němčina, ale německý národ tady vůbec nebyl. Byli tu Bavoři, Poláci a Sasové, jo? A Češi. Ale to hlasování proti o Wycliffovi dopadlo 3-1 v neprospěch Wycliffu. A tehdy Hus a Jeronym Pražský přesvědčili svého oblíbence a toho, kdo je chránil na univerzitě, Václava IV. O tom, že by jako syn donátora Karlovy univerzity mohl změnit univerzitní reguly a ve smyslu toho, že Karel IV. Založil Karlovu univerzitu proto, aby umožnil domácím svým podaným, aby nemuseli za vzděláním chodit do daleké bludné ciziny, ale mohli ho získat doma, tak v tomhle smyslu, aby upravil hlasovací pořádek na univerzitě, a to revolučním způsobem tak, že Češi jako domácí národ budou mít 3 hlasy,
A ty zbývající tři národy budou mít dohromady jeden hlas. Tím pádem hlasování dopadlo ne 1:3, ale 3:1. A ti příslušníci těch národů, kteří byli poraženi a uraženi, udělali co? Peregrinovali, byste řekl. Jo? Peregrinace znamená, to je od sokola stěhovavého. Jo? Odstěhovali se z Prahy na jiné univerzity, mnohem méně proslulé, jak byla Karlova, a nebo dokonce založili další univerzity, z kterých vyrostla konkurence. Tímto aktem se prestiž Karlovy univerzity zvýšila nebo snížila? Samozřejmě, ona fakticky v mezinárodním měřítku přestala téměř existovat. Jo? Ale jeden z představitelů toho emigrovavšího učitelského sboru se dokonce podílel na tom výsledném usnesení Kostnického koncilu o změně koncepce ve prospěch koncilu, ne neomylnosti papežské. Ale já se do té věci nechci pouštět, jenom chci ukázat, jak se ty národy domohly tohodle toho vlastního postavení. Navíc u nás za český národ byli považováni všichni podaní krále Václava, tedy i ti, kteří místo češtiny používali ve svém neuniverzitním styku jazyka německého. Jo? To nebyli Němci, nebyli Durinkové, Frankové, Sasíci, Bavoři či Poláci. Poláci, kteří u nás studovali, v civilu mluvili většinou německy. Na univerzitě se totiž mluvilo jakým jazykem? A to výhradně. No latinsky, samozřejmě, že latinsky. Jo? Takže ta jako vnášení těch jazykových svárů tady nemá úplně mnoho co dělat. Tak, univerzity měly od samého počátku vlastní jurisdikci. Jo, my musíme končit. Protože univerzita byla pro město výhodná, začalo město univerzity platit a tím vliv studentů klesl. Příště začneme o licencích, docendií, to je důležitý, jo? Povolení veniam docendii, neboli právo mluvit a učit na univerzitě, je další učení a my přejdeme tak volně, příště ale už po svátcích. To bude přesně 6. nebo kolikátý je pondělí? Pondělí po svátcích. V pátek se učí už po svátcích 4. a učí se už ve čtvrtek, že jo, jak velí kalendář. Ale my se sejdeme 6. ne, nebo kolikátýho to je? 7. ledna pondělí. Přeju vám všem hezké svátky, dobře si to užijte a paní kolegyně, tady ta, co jsem jí ukřivdil tím, že jsem jí udělal útři veťačkou, dostane ode mne na památku vánoční prezent. Ano.